17. listopadu 2014 jsme na mnoha místech republiky vzpomněli 25. výročí pádu komunismu v naší vlasti a 75. výročí popravy 9 studentů nacisty. Nezapomenuto zůstalo i tragické výročí popravy poslední komunistické justiční oběti od bojáře Vladivoje Tomka. Byl mu vzat život v pankrácké věznici 17. listopadu 1960. Na poslední adrese Vladivoje Tomka Dukelských hrdinů 15 nechal bývalý radní Ari Lieberman umístit pamětní desku. Zde se sešla skupina občanů a skautů v čele se skautem a novým starostou Prahy 7, bratrem Janem Čižinským a bývalými spolužáky popraveného. Přítomní uctili památku statečného Čecha, syna legionáře Tomka. Vladivoj Tomek byl student gymnázia, které tehdy sídlilo na Štrosmajerově náměstí. Společně se svými spolužáky a dalšími přáteli založil skupinu, která se snažila různým způsobem škodit komunistickému režimu. Často se jednalo o takové až naivní plány, které se nepodařilo nikdy uskutečnit, ale jeden z těch plánů učinili 16. prosince 1952 přepadli vojenskou hlídku židovských hřbitovů a skončilo to velkou přestřelkou, při které zahynul jeden voják a druhý byl postřelen. Skupině se podařilo ještě několik let působit, shromažďovala zbraně, měli takový jeden z plánů, bylo, že vyhodí budovu středního výboru KSČ u Prašné brány, chtěla zapálit taky budovu místního národního výboru na Praze 7, kde má být postavena ta galerie Stromovka. A v roce 1959 tedy byli zatčeni a v roce 1960 byl Vladivoj Tomek souzen k trestu smrti, popraven byl 17. listopadu jako vlastně poslední protikomunistický odbojář. Slibují ve skautském slibu, že budou připraveni duší tělem pomáhat vlasti a blížním. Každý volíme svoji cestu. Vladivoj Tomek zvolil tuto cestu, která dopadla tragicky, ale bojoval za svobodu a to je hodnota, kterou si právě v tomto výročí vlastně tu její cenu si velmi uvědomujeme.